nás u dalšího výkladu, milí střelci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Vy chcete... Jakoby jste si teď končili jakoby trochu sami do sebe, nebo... U někoho to může být jakoby póza pro své okolí. Takový ten, zastáváte teď takový ten pohled, postoj, že vy se prostě nevzdáte, ať se děje cokoliv, že tak, jak jste žili, už vám to prostě nevyhovuje, potřebujete nějakou razantní změnu, potřebujete být akční. Už vás unavuje být právě v nějaký nehybnosti, která vám nic nepřinášela. Potřebujete ty věci, které nefungovaly, odstranit ze svého života a rozhýbat nějaký životní situace. Potřebujete nějaký pohyb ve svém životě. Už nemůžete, uvědomujete si, že tak, jak jste žili, že už to prostě nefunguje. Že jste vyčerpali všechny svoje životní možnosti. Byli jste vynalézaví, já vám to neberu. Vaše vynalézavost opravdu neznala hranice. To bych nevymyslela ani já. To mi připomíná takový... Taková ta pohádka... No to je jedno, teď si nespomenu, omlouvám se. A konečně máte nějaký plány. Plány, které vám umožní do vašeho života vníst i to, že byste mohli o těch plánech snít, ale konečně svý sny i moci realizovat. Pak je tady ale jedna osoba, která vám v životě jakoby... Ona vám nestačí. Ona nestačí vašemu najednou rychlému tempu života, to, že najednou jste rozhodnutí udělat tohleto, tamhleto, že o tom jenom nemluvíte, jdete a uděláte to. Konečně to děláte. Konečně jste se dostali z té nehybnosti, z těch jenom slov, velkých přání. Konečně jdete a něco pro to děláte. Což je super. Ale tahleta osoba najednou vám nerozumí. Nerozumí, že najednou ve vašem životě taky něco jde, protože ta osoba na vás, jakoby vás pozorovala a pořád si říkala, tak tomu člověku to taky nejde a mě to taky nepůjde. A teď jste zůstávali na takový ty stejný vlně, kdy jste jeden oba něco chtěli a ono to nešlo a ono se to oddálilo a ono se to posunulo a ono to ve finále bylo takový slaný a neslaný a pak z toho nebylo ve finále nic a pak jste zase byli zklamaný a pak se padali do těch tepek a tam už to jelo a že to nemá smysl a teď jste viděli život strašně černobílé, až toho viděli úplně černý, už nebyl ani šedivý, černobílé, prostě už byl tmavej. A jak jste prostě někde tamhle v P? No, dobrý. A už to jeli zase strašně energeticky dolů. Tahleta osoba vám v životě jakoby nestačí. Nestačí vašemu tempu, vašemu rezonanci vašeho života. Mně to přijde, že ten člověk takový jako přijde, jakoby vystupuje přítel, kamarád, kamarádka. Láska má mnoho podob, ano. Pod nějakou tou jouškou takový ty lásky a to, a že by se s vámi strašně chtěl snažit a že by to strašně s vámi fakt chtěl, ale nejste tady vedle sebe, jo? On za vámi jenom jde. On jde nějakou tu vaši cestu, kterou konečně chcete realizovat a máte na to. A on jde jenom za vámi. Necítím to, že ten člověk momentálně teďkom v tuhletu chvíli jde s vámi po té vaší cestě a
To může být docela i problém. Pokud se tady budeme bavit o partnerském nějakém vztahu nějakých dvou lidí, je to problém, protože on vás, je super, že ten člověk jakoby vám říká, že vás chce následovat, ale ten život v tom, on vám v tom životě prostě absolutně nestačí. On jenom za vámi jde. Rozumíte mi, co tím myslím? On za vámi prostě nějakým způsobem prostě jde po té vaší cestě. A strašně, jakoby, že by vám vyhověl, snes modlí z nebe pro nějaký svoje důvody tady, a který nevidím, protože tady už nejsou žádné karty, ale já nevím, jestli vám tohleto bude tak strašně do té budoucnosti vyhovovat. Ale samozřejmě je to na vás, jakou cestou s tímhle tím člověkem chcete, nebo nechcete, jakoby, nebo nechcete jít, jo? Vaše plány konečně nejsou takový vetkavý, že si jenom něco představujete, že jenom o tom sníte, ale konečně proto už i něco děláte. A je tam ten pohyb, což je superový. Tady jde jenom o to, že ten člověk vás jenom následuje. A já vás necítím vedle sebe. Necítím vás jako rovnocenní partnery. Ale jenom, že prostě jdete. Že vy jdete s tím svým životem. A ten člověk za vámi jde prostě nějak. No dobře, já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.